hluboko pod ní. Krásný dol. Temné jej hory broubí kolm. Lesů věnec objímá. Jasné jezero dřímá uprostřed květoucího dolu. Nejblíž se modro k břehu vine. Až posléz v bledé jasno splyne tam onen čas, kde klás se zval hrdliččin hlas. Jen se neposer, papundekle. Na břehu jezera borový šumí háj, z něj drozdů slavný žalm i jiných ptáků zpěv. Na skále rozlehlý je strom, starý to dub, tam v dolu zeleném roznáší bílý květ, tam řídí nad lesy divokých husí let. Daleko zanesl věk onen času vztek, daleko těho sen umrlý jako stín, obraz co bílých měst u vody stopek. Takť jako zemřelých myšlenka poslední, tak jako jméno jich pradávných bojů hluk. Dál to neumím. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore? Ono to snad má brzdy, nebo co? Přinesla, no. Jednou špatně skončíte, pane doktore. To každé, Karle. Před bouřkou, když klesne tlak, tak to jsem na umření. No to a taky, co tam máš dál? Ty křečový žíly. Podívej se na moje. Gumový punčochy nosíš? Nosím. A na venol bereš? Beru. No tak. Tak dál. Nesu pivo. Někdo zavolá, platím. Já otočím hlavu a už ji nedám na zpátek. A celý se otočit můžeš? Takhle? To jo. Tak neotáčej hlavu, otáčej se celý. No povídej. Nespím. Probudím se ve 4 ráno a už nezaberu. To je v tomhle věku normálně a nespím od půl čtvrtý. Co dál? Klouby. Kolikrát nemůžu ani vstát. Ale vstaneš. No nakonec jo, pač musím. Tak si nestěžuj. Jsou lidi, co nevstanou. Pane doktore, vy všechno zlehčujete. Já nejlíp vím, jak mi je. Já už tady dlouho nebudu. Chceš lázně, Bedřichu? Nechci. To mi neudělalo dobře. Tak jeď k moři, zavři hospodu a jeď. Tam jsem byl před loni, tam trpím průjmama. Tak jeď do Tater. Já nesnáším výšky. Tak výškam jeď. Jeď do Pelhřimova, prohlídni si krematorium, ať víš, do čeho jdeš. Hm? Další! Mimochodem, jak to vypadá na 7. schodu? Jsou tam. Jak se daří? Dobře. Jen ty motolice. Když vstanete. Tak. Ráno na posteli nejdřív sednout, dlouho sedět a pak opatrně vstát. Ano. Ty prášky ještě máte? Mám. Fajn. To mi řekni, Karle, jak jsi přišel na to, že na 7. schodě to má tu správnou teplotu? Dlouhodobým zkoušením. Na 6. je teplý, na 8. už přechlazený. A
to náš Karel zkouší rád. Na tyhle pokusy ho užije. Dobrý den, pane doktore. Dobrý, jak ty to měl? Krásný pohřeb měl, opravdu krásný den. To je krásný čas. Krásně se dejchá. Každou takovou chvíli by si měl člověk pamatovat a schovat si na horší časy. A potom takový ohřejváček na zimu. No, už těch krás ubejvá, ale něco pořád ještě máme. Nějaký lesy nám zbyly, pivo máme dobrý. Někdy. Hlídej to, já jdu pro talíře. A holky, Karle? Holky máme nejkrásnější na světě. Kam se hravou Španělky nebo Taliánky, většinou mají kozinovi. Všim si si, kolik těch našich holek chodí bez podprsenky. Všim. To je skamoda, viď? Já jsem rád, že už to dorazilo i k nám na venkov. Ten náhrobní umělec mě štve. Fando! Už mi s tou pracovitostí na nervy. Mám toho moc, pane doktore. Hodně neboštíků, málo kameníků. Pojď to spláchnout, fanouši. Kde jsme to přestali? Že nenosej podprsenky. Jo. Ale teď už to asi nedořešíme. Co děláš hezkýho, fanouši? Pomník. A na tom pomníku je zajímavý to, že nebude mít žádný nápis. Ten se tam udělá, až ten dotyčnej umře. On si dal napřed udělat hrobku? Jo. A kdo pana Váša? To právě nesmím říct. Lidi nevědí, co s penězma. On má barák, televizor, auták, tak si říká, co ještě nemám? Hrob. Teda ten anděl strážnej, co nad váma lítá, to musí být Čichta, řeknu vám. Ten platník bych měl asi vyměnit, ne? Zbytečný. Leda by vám dali gumovej. Bývali Čechové státní onáci. Bývali Čechové kluci jak květ. Dali mi nový auto, tak to jedu vyzkoušet. Kluci! Tohle jede úplně samo.